Čau lidi, já jsem Cosiano a dneska to bude speciální video, protože budeme hrát Fall Guys poslepu. A aby to bylo fakt hodně speciální, tak já budu poslepu a Tereska s Tomáškem mi budou navigovat. Tak, aby vám to vysvětlil, tak já se vždycky podívám na tu mapu a až tam bude 3, 2, 1 teď, tak zavřu oči, nebo mám tady tenhle šátek. A oni mi budou navigovat. Tak, už je to startovala. Tak já zavírám oči. No, jak mám jít? Jdu rovně vůbec? Jo. Na jakou stranu? Jak mám jít? Otoč se takhle. Tak, na levo, jo? Ne. Kde? Napravo. Napravo, dobře. No. Ještě, napravo. Tak. Rovně, jo? Rovně. Tak jdu rovně. Rovně. No, jdu rovně. Rovně. No. Rovně. Ne, stůj! No, doleva, doprava. Doprava. Dobře. Doprava, ne, stůj! No, a co teď? Ale sletěl si dolů, jdi rovně. Tak, dobře, rovně. Rovně, jsou tam díry. Rovně. Mm-hmm. Jo. Vytoč se trošku, doprava. Doprava, jo. Doprava. No, a co teď? Ale ne, jdi rovně. Tak dobře, no. Ne, stoj! A mám skákat? Dozadu. Dozadu? Dobře. A co teď? Do boku, do leva. Do leva? No. Jdi rovně, stoj! Vytoč se doprava. No. Jdi. Ne, stoj! Na začátku. Jsem na začátku, jak to? Tak já jdu. Ne, skákej! No tak co mám dělat? Ty jsi spadl dolů! Tak já nevím, co mám dělat. Rovně. Ne, co děláš? Rovně. Už jsi prohrál. Fakt? Tak počkej, tak se podívám. Na začátku. Tak kde jsem chodil? Jak jsem chodil? Tak já jsem spadl dolů. Tak to jo. Tak dámy a pánové, bohužel jsem nedošel ani pár metrů a už jsem to prohrál, takže dáme další hru a doufám, že mě už budou navigovat lépe a vidíš tam ty žilky, snad to bude dobrý. Co má na hlavě? Party promenáda, okej. Tak to bude dobré. No to bude těžké poslepu. Tak to bude těžký. Tak počkej, takže rovně, musíte mi to fakt navést do toho tunelu, jo? Tři. Počkej, ještě tři. Tři, dva, jedna, teď. Teď. Jdu ne, dobře. Ne. Jak? Doprava. No. Doprava. Tak jdu doprava, ještě ne? Ještě doprava. Dozadu. Dozadu, okej. Okay. Doprava. No, doprava. Skoč. A dopředu. No, jdu dopředu, ne? Ne, dopředu. Co těžce navigovat, když mám to umět. Doleva. No. Doleva. No, jak? Ne, doleva. Já se snažím jít. Ale... Doleva. Rovně. Ne. No tak jo. Ano, jo? Rovně. A už jsem v tunelu? Ne. Tak kdy už tam budu? Skoč. Ne. Dozadu. No, dozadu. Rovně. Ne. Dozadu, počkat. Dozadu. Zkusím se nějak narovnat. Rovně. Vytoč se hlavu, ať máš... Už jsem vytočený? Ne. Tak nic. Jak, já nevím, já pohybuju myší, já nevím jak. No, co mám dělat? Už jdu rovně? Ne. Tak jak? Ne. Doleva. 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 Jdu doleva. Tam doleva. Stůj! No? Luky, jsi v vytoce? Ne, prohrál. Už jsem prohrál? Jsi na začátku. No, tak to je hodně těžký tohle. Tak dáme, pánové, tohle challenge prostě nejde. A nejde to prostě, takže jsem se rozhodl, že teďka bude hrát Tereska. Ale já už vypnu kameru, protože už tu kameru prostě nebudem potřebovat, takže vypínám kameru. Dámy a pánové, aby to video nebylo tak krátký, tak jsem se rozhodl, že Tereska a Tomášek si zahrajou jednu hru ve Fall Guys
a uvidíme, jak se jim bude dařit. Takže jdeme na to. To nedá už tady. Schoď. Schoď. Teď jak pořád natáčím, ale už nenatáčím kameru. Jo, dobré. No, běž, utíkej honem, utíkej. Dobré, stihli jsme to. A skuč. Ale musíme to obejít. Doufám, že aspoň v tomhle videu dáme vyn nějaký. To by bylo úplně docela. Tak. No, honem dobré. Pozor na tu kouli. A jejda. Tak, tudy. Hop. Tady. Opatrně. No běž, utíkej. No utíkej, to tě netrefí. Dobré. Skoč. Pojď, honem, ne. Musíš tam vylézt. Pojď, dělej, ne. No teď, zůstaň tam. Ne, nemáš chodit. Počkej, jde sem, jo tady, aha. No, utíkej. Skoč. Tak. Pojď. A zůstaň tam. Počkej, a musíš... Doprostřed. No tady, no, dobré, pojď, yes. Sklouz. Sklouznu se. Skoč. Dobré, skoč. Pěkně. Teďka zase tohle, stop, pojď. Ne, trošku dopředu u nás. No. Skoč na to, honem, jo, to by mělo být. Počkej, ne, sakra. Pojď honem, pojď. Už to skoro jsme, už to dáme. Pojď, poslední pár míst, pojď. No, dělej, skoč tam. A zůstaň tam, jo, dobré. Pojď, choď. Ne, ať ti to netrefí, skoč. Jsme tam tedy, vyhrál si. Vyhrál si 27 z 27. Počkej, až to dohraje Tereska, jo. To si dáš, tak to bude jako hodně velký respekt. Skoč. Skoč. No, pojď, skoč. Zůstaň. Musíš ale i tou šipku tím S-kem se vracet, když si budeš skákat. Skoč. A vrát se S-kem. No, musíš na ty plošinky se dostat. Skoč. No, vrát se tím S-kem. Tak víš co, skoč dřív. Skoč už teď. No. Ne, na sorry, jsem to pokazal já. No, skoč. Pojď. No, ještě. Ne. Teď. Pojď teď. Ne, ten větrák. Pojď, ne. To je těžké. Dohraj to ty. Ne. Televize noc to nedáš. Pojď. Ne. Ne. No, bohužel. Teď já. Tak pojď, teďka ty jo. 3, 2, 1, teď. Tak pojď. Skoč! Už dneska tě bude navigovat. Ježdolečka. Teda nekřič. Jo, nekřič. Já to chci dokázat. Pojď, dokáž to. Nekřič. To říkáš. Skoč. Lehký. Lehký měl si pravdě. Ne, honem. Pojď. Skoč. Ne. Jsi pokazal to. Skoč. Jo, dobré. Ještě neskákej, ne. Skoč. Jsme skoro v cíli. Teď palička, tam radši nepůjdeme. Skoč. Teď tudy. Skoč. Skoč. Ne. Skoč. Na to nešlo, oni už to převážili. Víš co, zkusíme se odpálet, jo? Tak ne, tak to pokazuju. Ale radši pojďme normálně. Už je tam 10 lidí, pozor, to my musíme už zabrat, jinak to nestíme. Kudy? Tudy, pojď tudy. Skoč. Počkej, zůstaň. Počkej. Ty se pořád hýbáš. Pojď, no už běž, už utíkej. Tady, no tak ještě ne. Nic zase přivážili. Že nehýbej se furt. Pojď, no. Skoč, teď. Ne, počkej, no, utíkej tady, utíkej. Počkej. Ježiš, tady budem do nekonečna. Pojď, běž, utíkej. Běž tady. No, běž, vrátíme se. To bude lepší. Pojď. Skoč. Ne. No. Oni teďka převáží. To si děláš srandu. To jde naopak. Tak jsme to pokazali tomu, jo. Takže, můžeš ukončit video tomu, jo. No, chci ještě.
Už ne, potom, už mimo kameru. Jo, však půjdem. A ukonči video, řekni něco lidem. Řekneš něco lidem? Já. Nic jsem poprohrál. Tak, tak bye bye, my jsme srabotky, my to nedáváme. Dobré, tak u dalšího videa zase čau.